tuto chvíli byl první dostih kusácké sezony 2017 na rádia Impuls odstartován Dolčeva Gaudí Boko s Pavlem Vánruzem, je to Ford Carmela Missy se dostává teď na druhé místo, JSO Dancer s Daliborem Skladanem dává problémy, je tam Revento J s Jiřím Svobodou, dále je tam Jokrteč a pole zatím uzavírá Žiliet V s Michalem Kalčíkem. Koně se nám pomalu blíží na protilehlou rovinku, do cíle zbývá zhruba 1600 metrů a Gaudí Boko je na čele zhruba s náskokem 3 délek před Carmelou Missy, která sluce s Jaromírem Kotáskem se teď dostává na druhé místě, na třetí místě je to Forest, dále domácí Revento J, dále je S. Lodancer, ale pozici si tam zlepšuje také Jokrteč s Romanem Chrastinou a Juliet V stále na posledním místě. Koně nám nabíhají do druhé oblouku a stále je to Gaudí Boko s Pavlem Vávrou, Carmela Missy, Forest, Revento J na další místě je Solo Dancer, pak je to Romanem Chrastinou navigovaný Jokrteč a pole uzavírá Juliet V s Michalem Kalčíkem. Do cíle nám zbývá zhruba 1200 metrů a stále Gaudí Boko, čtyřletý hnědák, stáje Leopoldov, kterého připravuje Zdeněk Vávra, v sudce jeho bratr Pavel, stále o délku před zhruba Carmelou Missy s Jaromírem Kotáskem na čtvrtém místě, je to teď Revento J, podní Forest, Jokrteč, je SO Dancer a Juliet V ve vnější stopě na posledním sedmém místě. Do cíle nám zbývá zhruba 800 metrů a sedmička koní je v uceleném tvaru, rozdíly jsou maximálně 4-5 délek od prvního k poslednímu, takže můžeme se těšit na zajímavou koncovku v závěrečném už zhruba půlkole po absolvování posledního oblouku. Takže 500 metrů do cíle Gaudí Boko, dále je to Carmela Missy Forest, je tam také Juliet V, Solid Dancer, s Daliborem Skladanem si polepšuje Jokrteč a Juliet V stále na posledním místě. Koně už jsou v cílovém oblouku, Gaudí Boko zhruba o délku a půl před Carmelou Missy Forest slábne na třetím místě, dále je to Revento J s Jiřím Svobodou na čtvrtém místě a zdá se, že ta poslední trojice trošičku ztrácí a už jsme v cílové rovině a Gaudí Boko s Pavlem Vávrou už má náskok zhruba 3-4 délek a běží si pro první letošní vítězství. Prvním letošním vítězem bude Gaudí Boko, stáje Leopoldov a jezdec Pavel Vávra na druhém místě, Carmela Missy, třetí Fore, čtvrtý Juliet V, na pátém místě Jokrteč, dále Revento J a také je SOE Dancer. Takže to byl